Richard Esquit v Praze. To zavání senzací. A protože jde o známého sportovce, známého spisovatele, a já bych se vás, Richarde, nejdřív zeptal, jak jste do Prahy se dostal? Přiletěl jste nebo přiběhl? No, I flew here. Samozřejmě jsem přiletěl, už jsem v Praze běhal, ale nedoběhl jsem až sem. Ono to možná vypadalo jako hodně pitomá otázka, ale Richard je známý běžec, běhá do kopců, dlouhé tratě. Richarde, prosím vás, kdy jste začal běhat a co vás k tomu hlavně vedlo? I started running as a young man. Já jsem začal běhat jako velice mladý muž a mojí hlavní motivací bylo štěstí, ale také zachovat si zdravý rozum. Já bych se sám nepopsal jako skvělý běžec nebo velice známý běžec, ale běhání v horách je mojí velkou vášní a běhat po anglických horách je naprosto odlišné, než běhat kdekoliv jinde. Který největší kopec jste zdolal a jak dlouhou trasu máte jako rekordní? Nejsou to úplně obdivuhodné rekordy, kterými se můžu pochlubit, ale řekl bych, že největší kopec, na který jsem kdy vyběhl, byl Ben Nevis, což je největší hora v Británii, nebo jak víte jistě. A nejdelší trasa, kterou jsem kdy běžel, bylo 66 mil, to bylo v horách. Byl to závod, na kterém se běží po 24 hodin přes 42 různých kopců. Určitě existují běžci na kontinentální Evropě, jistě i v České republice, kteří uběhli daleko obdivuhodnější rekordy, běhají různě v Alpách a podobně. Ale co mě nejvíce baví na těchto závodech v britských horách, je, že se to váže na místní tradice, že je to velice takové staromodní, už takhle běhali staří pastíři a vůbec nějak to nesouvisí s tím moderním sportem a s tou vědou, která se s ním bojí. To mě vlastně přitahuje jako spisovatele, protože se nejedná o nějaké úctyhodné výkony, jedná se spíš o tu romantiku, kterou vidíme ve sportu. To je i to, co mě přitáhlo k příběhu Emila Zátopka, protože on také běhal spíše jako takový nadšenec, který toužil po dobrodružství, než že by se zajímal o tu sportovní vědu. Vy jste své běhání popsal v knižce Stopy v oblacích. Ta vyšla před asi zhruba 2 lety v Mladé frontě a i mezi českými čtenáři je velice populární. Takže my teď můžeme přejít k té vaší poslední novince a ta se právě týká Emila Zátopka. Ta knížka se jmenuje Dnes trochu umřeme. A já bych se chtěl zeptat, jak jste se dostal k Emilu Zátopkovi? Znal jste ho a bylo důvodem vlastně vaše běhání, a nebo jste začal běhat právě kvůli Emilu Zátopkovi? I don't think he was quite the reason I started running, but certainly as a runner, like most. Určitě bych neřekl, že bych začal kvůli němu, ale stejně jako všichni běžci mého věku, a to se týká i západních běžců, tak jsem o něm samozřejmě slyšel, je skutečná legenda, známého i na západě. A myšlenka na něj byla pro mě obrovskou motivací, když jsem začínal běhat. Četl jsem všechny ty příběhy o tom, jak běhal v horách, ve vojenských botách a ve sněhu a jak měl ty neskutečné tréninky, to mě všechno velice motivovalo a říkal jsem si, když on dokáže být takový silák, tak já určitě taky. Emil Zátopek zvítězil poprvé na prvních poválečných olympijských hrách v Londýně. Možná, že i to mohlo být pro vás zajímavé. A kdy jste se vlastně rozhodl o něm napsat knihu? Měl jste už dost materiálu o něm, anebo jste se připravoval na takovou tu mravenčí práci, sehnat si do detailu, co vlastně to bylo za sportovce a co za člověka? It was a strange kind of project because
Byl to takový velice zajímavý projekt, protože tak jako většina běžců na západě jsem si myslel, že už to vím, že ten příběh znám. Ale nakonec se ukázalo, že hlavním problémem je, že těch detailů a různých podrobností je prostě příliš mnoho a já jsem se rozhodl učit, co z toho je vůbec pravda. Takže jsem musel vytřídit to, co se o něm říkalo, to, co se o něm v úvozovkách vědělo. A myslel jsem si, že ten příběh znám, ale když jsem začal skutečně pracovat, tak jsem musel každou tu podrobnost ověřit a hovořil jsem s lidmi, kteří ho osobně znali, hovořil jsem s Danou Zátopkovou a zjistil jsem, co všechno bylo tedy pravda, co byla spíš nějaká pověra, co všechno byla propaganda. Vy tam popisujete takový detaily a takovým způsobem, že to budí dojem, jako že jste s Emilem Zátopkem ten nejlepší přítel, nejlepší kamarád. A právě ty detaily dělají tu knížku velice vzácnou. Třeba už jen ten titulek Dnes trochu umřeme je vlastně výrok Emila Zátopka před startem maratonu Melbourne, kde ty podmínky byly tak těžké, velké vedro, vlhkost a Emil Zátopek už nebyl v takové formě, jako byl zvyklý, takže toto skutečně pronesl. Kde právě jste načerpal takovéto detaily? A je ten můj postřeh z té knížky správný, že vy jste ho vlastně pojímal jako kamaráda? I think he would have been a great person to have as a friend, and you know, I spoke to a lot of his friends. And myslím si, že byl určitě skvělý přítel a hovořil jsem s řadou jeho přátel a kdybych měl já osobně tolik lidí, kteří o mě budou takhle krásně hovořit, tak bych byl jistě velice šťastný. Zajímavá věc na tom názvu té knížky je, že na západě je to velice, velice známý výrok. V podstatě většina lidí, kteří to běhání myslí vážně, znají tento výrok. V České republice zase až tak slavný není, tady zase víme jiné věci, tady je téměř neznámý. A nejspíš to bude trochu, protože on to řekl v angličtině, řekl to Američanům, řekl to v soukromí, takže to je něco, o čem se povídalo dlouho. A taky je to něco, co by se do Československa jen tak snadno nevymyslel. Takže ta narrativa o Zátopkovi na západě a na východě je úplně jiná, velice se liší. A já si myslím, že bylo nutné ověřovat detaily, co nejvíce to bylo možné, protože ho obklopuje takový mýtus a je toho spousta, co přinejmenším na západě se přehnalo do míry, že už je to téměř směšné. A ten problém tedy nebyl jenom vymyslet si ještě další legendy a napsat z nich knížku, ale skutečně napsat historicky přesnou biografii. Pro vás určitě muselo být dobrodružné jít po stopách Emila Zátopka a vy jste také se zúčastnil toho půlmaratonu z Kopřivnice, kde se narodil, do Rožnova pod Radhoštěm, kde je pohřben. S jakými pocity jste tento závod absolvoval a co ve vás zanechal? I really liked not just that race, but all the time I spent in Kopřivnice. It was very interesting trying to imagine what it would have been like to be. Mně se ten závod velice líbil, už jen protože tam je nádherná krajina a bylo krásné si představovat, jaké to asi bylo v té době, kdy ten Zátopek byl a i trochu nasávat tu moravskou kulturu místní, ale byly tam krásné hory, pole. Doběhli jsme do takové velšské vesnice Žána, takže to se mi líbilo a vím, že pro Emila Zátopka byla tradice něco, co považoval za velice důležité. A nelíbilo by se mi, kdybych se snažil napsat knihu, aniž bych se podíval na ta místa, kde ta postava, o které píšu, žila, protože to byly pro ní zásadní místa a je to důležité tak proto, abych pochopil ten jeho příběh. Byl jsem také ve Staré Boleslavi, kde, jak víme, trénoval v těch lesích, takže tam jsem si pokoušel zase si představit, jaké to pro ní bylo. Byl jsem taky na severozápadě, kde pracoval, když měl ty politické problémy a obecně si myslím, že je důležité navštěvovat tahle důležitá místa. Do roku 68 byl Emil Zátopek velice uznávanou osobností sportovní.
Pak on se vlastně podporoval reformní úsilí Pražské jaro a po sovětské okupaci se k ní vyjádřil velice odmítavě a tím si vlastně podepsal takový vstup do nevědomí. Od té doby se o něm nehovořilo. Jak na vás působilo právě tyto rozporné názory na něj v souvislosti s dobou, s politickou situací? Já si myslím, že na Západě je něco podobného, nemyslitelné. Byl jste tím překvapen? I don't know. I think all countries tend to be quite harsh on their own heroes. I think the British are always harsh on their heroes. I was quite surprised by some of them. Já upřímně nevím. Myslím si, že většina národů má takovou tendenci být trochu tvrdý na svoje hrdiny. Vidím to i v Británii. A byl jsem upřímně trochu překvapený s tou negativní odezvou na některé podrobnosti ze Zátopkova života. Ale je třeba si uvědomit, že on nebyl jenom běžec, on byl zároveň lidská bytost, její život se odvíjel paralelně s dějinami Československa, co se týče důležitých dat a důležitých rozhodnutí. Takže pro západního čtenáře je to velice zajímavé, protože to jsou lidé, kteří nikdy nemuseli čelit tak zásadním rozhodnutím ve svém životě. Nikdy se nemuseli rozhodovat, jestli budou spolupracovat se státem, jestli přijmou politickou situaci, jestli dají přednost svým zásadám před svojí rodinou a tak dále. A na to neexistuje podle mého názoru skutečně správná odpověď. Po roce 1969 udělal Emil Zátopek něco, o čem si myslím, že sám považoval za chyby. Například byl podepsaný pod takovým velikým článkem v Mladé frontě, to je jedna velice slavná událost, a spolupracoval se státem. A podle mě byl takový poddajnější, než měl být. Ale já si nemyslím, že je na místě, alespoň ne pro mě, abych ho nějak soudil, protože jeho situace byla skutečně velice těžká. Chápu, že pro Čechy, kteří se nacházeli v obdobné situaci, je o něco jednodušší, nebo si dokonce myslí, že je správné ho nějak soudit a dívat se na něj negativně, protože oni sami by takové rozhodnutí neudělali. Ale co vím a co je určitě fakt, co je určitě pravda, je, že jsem hovořil s řadou mnoha lidmi, kteří stále dokola opakují, jak byl štědrý, jak byl vřelý a jak byl vlastně velice dobrý člověk. A to mi dohromady dává, že samozřejmě, že nebyl bezchybný, ale v zásadě to byl velice dobrý člověk. Ještě jsem vám to měl doodpovědět na jednu z vašich otázek. Hovořili jsme o tom, že Češi znovu přijímají Zátopka, že ho znovu objali, přijali za svého, hovořil jste o těch tričkách s potiskem. A já osobně jsem z toho měl velikou radost. I bratr Emile Zátopek, krátce poté, co Zátopek zemřel, někdo prohlásil, že Emil vlastně procestoval celý svět, ale ve své vlastní zemi byl takovým odpadlíkem. A teď se tedy zdá, že si Češi začínají uvědomovat, že jsou národem, který vlastně dal světu jednoho z největších hrdinů běžectví nebo běhání. A to si myslím, že je přesně to, co je třeba a že Češi by měli být. Přeji vám nejen příjemný pobyt v Praze, ale když se zase vydáte na nějakou trať, zase poběžíte, tak aby vám Emil Zátopek ze svého atletického nebe posílal do cesty jen lidi přátelské, příjemné, nezákeřné, nimiž vám bude dobře. Thank you very much. Děkuji. Děkuji. Děkuji moc.